knížka se jmenuje Torzo křišťálový noce a je věnovaná tak trochu tady té akci, co se dneska udála v Tanvaldu a taky tady tomu koncertu, který by měl být vlastně tak trochu odezvou na tu akci. Moc se to tady o tom teda neřeklo, ale je věnovaná všem novodobým obětem fašismu a vůbec války, který se mezi náma vedou. Kurva. Elitchowy dzieci!